Ahoj všichni, tady Monicily a máme tu další hodnocení domu fanoušků. Řekla jsem vám o tom na Instagramu, takže pokud chcete být v dalším hodnocení domů, tak určitě mi tam nezapomeňte sledovat. Chci se vám pochlubit, co jsem tady udělala. Normálně focení jsem si tady dala svoji postavu, takže pokud budete chtít fotku se mnou, tak ji můžete mít. A já jdu zveřejňovat odkaz za 3, 2, 1, teď! A jdeme se koukat takhle z dálky, jak se lidi připojujou. Jo, tady to můžeme vidět. OMG, takhle se na to koukáme. To je mega! Tak, jsme tu ani ne minutu a už máme úplně plný server, což je úplně insane, ale docela jsem to čekala, jakože mega dobrý lidi. Ach, koukněte se, kolik je tady domů a lidí. Úplně plný server, úplně, koukněte se, kolik je tady lidí. A koukněte se na ty fanoušky, to je tak hezký. A jak můžete vidět, tak mega lidí mě sleduje, takže jdeme si nějako převlet. Tak jak se vám líbí můj kluk? Jmenuje se Rada a jeho dream pet je Mega Neon Monkey, jo? Tak jo, takže doufám, že mě také nikdo neuvidí a my jdeme rovnou do nějakých prvních domů. Třeba tady nádherně je tahleta slečinka tady. Hele, jakože actually, počkejte. Víte co, já to zkusím dělat touhletou kamerou, ta bude možná i lepší. Jo, jakože hezký actually, jenom bych možná tam dala víc barev, že mi to přijde taky jenom hnědý. Jo, tenhle ten dětský pokoj je hezký, jakože má to vibe, to jo. Wow, jakože ta vana je dobrá. No bych to možná tam nedala tu černou, když tam tu černou skoro nikdy nemáš. Ach, ježmarja. Hele, mně se to celkem líbí, jakože dala bych tomu tak 7,5 z 10. Ano, asi tak. Zajímal by mě tenhle dům upřímně. Jen protože je prostě cool, že je novej a fakt by mi zajímalo, jak ho někdo udělal. Dobrý, jakože na to, že je to tak velký dům. Tahle knihovna se mi fakt líbí. Jo, to je fakt hezký. Celkově, jakože má to vibe, jakože to dělala v nějakém stylu určitě. A ten styl vidím. A jako má zaplněný všechny prostory, dejme tomu. Tahle místnost je taková docela random, to bych asi trošku víc jako odekorovala. Ale jako jinak dobrý, jakože to, asi bych tam dala víc dekorat. Ale jakože máš to v nějakém stylu a jo, jako ten styl dodržuješ, teda až na nějaký místnosti, které kolem mě nejsou úplně dodělaný. No třeba tahle, jakože bych tam určitě něco ještě přidala. Jsi v pohodě dům, dala bych tomu 7 z 10. Tak jdeme tady do bio něco, už jsem zapomněla, jak se to jmenuje. Jako dobrý, actually, tohle se mi líbí. Jo, přijde, tady teda to musíš asi nějak opravit, trošku nadzvednout něco, aby se to nakle nesekalo. A samozřejmě chvalím toto plišáka. Dobrý, jakože why not. Určitě prostě je to takový dům, víte co, takový ten chill, kde prostě stavíte domy. Přijde mi, že týpek mě to, že týpek ví, že jsem to já už. Wow, jakože to je dobrý. Hele, tenhle nápad s tím, že jako to dá do toho okna, to se mi líbí. To je fakt dobrý, to jsem nečekala, že bude vypadat takhle dobře. Přijde mi to takový moc bílý, jakože bych tam dala asi a takový moc na mě pastelový. No, jako je to taky nějaký styl, no. Ale určitě bych tam dala jako nějakou tapetu, nebo třeba jednu zeď obarvila trochu jinak, že je to na mě fakt moc bílý. Jo, jinak jako docela dobrý. Že zase bych tomu dala asi, no i když jako venku tady nic moc nemáš, jakože bych tam asi dala, víc bych se s tím asi dělala, jakože to mi přijde takový fik udělaný. Takže bych tomu dala takových 6,5 z 10, jakože není to špatný, ale asi bych se s tím ještě dělala. To tady se nic není, ne? Nebo jo? To je divný. What? Moc nevím, co to má znamenat, já to moc nechápu toto. Tak co, Simonk? To je cute. Ahoj. Jenom je to takový asi normal. Nevím, jestli tohle mám hodnotit. Je to takový udělaný hodně, přijde narychlo. Asi bych tomu dala takový 5 z 10. S tím, že moc nevím, co to je. Teď jdeme třeba semka, ty tajné domy mě docela lákají. Jo, vy furt děláte takovýhle, že tam dáváte hrozně moc těchto těch věcí. A furt to děláte pastelový, mě přijde každý dům úplně stejný. Já moc nevím, co mám na tohle říct, že mě to přijde podobný, jakože je to lepší než tamto asi. Takže takových 6 z 10. Tady jdeme semka, klokan. Oh, přesně tohle se mi líbí. Ale přijde mi, že něco podobného dělal Arisu. Ale tak jako je to inspirovaný, I guess. Hele jo, jako líbí se mi to. Tady bych teda asi něco dodělala. Podle mě tohle není ještě úplně dodělaný. Taky mi to přijde takový moc bílý. Asi bych dala nějakou zeď i jinou. No, že bych pokračovala klidně v tyhle ty tmavý. Ale hele, zatím se mi to líbí, jakože podle mě by to mělo pak na 10, ale zatím se mi to líbí takový na 8 z 10. Takže je vidět, že se s tím fakt dělala, vidíte nějaký ty detaily a takhle.
že určitě je fakt dobrý. Dneska teda, podle mě, dneska hodnotím tak jako víc přísnějc. To je nějaký týpek, dobrý, nejsem sama týpek. Hele, jo, dobrý, Netflix. Takže zase mi to přijde takový moc bílý, že bych tam dala víc barev a nejenom černobílý. Takže víc kontrastu, takhle je to tam takový, jako kdyby se spalo v nějaký nemocnici. Ale jakože má to úhledný, jo. Hele, jakože jo, proč ne? Dala bych tomu, jakože mi se to docela i líbí. Tomu dala ještě chvíli jako práci. O, tady má nějaký mini důmek. Ale proč ne, jakože kolik, třeba takový 8 z 10, jakože je to fakt dobrý. Jenom bych se asi dala tam víc barev, nevím, nějaký jakože... Třeba jak má tuhle tu barvu, tak třeba přes celou tu stěnu, víš co, nebo jako i víc barev a asi víc jako... Aby to nebylo jenom šedo černobílý, no. Klidně tam dej víc jako tý zelený, no, ta je docela hezká. Tak Denis. To je hezký, tohle se mi líbí, upřímně. To je proper house, tak ňuňu. Škoda, že to stojí tolik, jinak bys to koupila. Zajímavý fish, yeah, why not? Je to strašně přeplácaný. To takový, že bych z toho dostala epileptický záchvat, ale hele, jako why not? Je to takový praštěný, mě se to líbí, dala bych to 7 z 10, prostě taková zlatá střední třída. Tak, andílek. Hele, takhle jakože jak je to naspícený těma tučňákama, tak můžete vidět, že je to moc hezké. Zároveň mě by... mě přijde, že je tam udělala tak tři věci. Pokud teda tady to nebylo nějak... No, jakože nějak jako nevidím ten effort moc. Že to je takový naházený jako dost random. Dala bych tomu takových 5 z 10, jakože potřeba bych vidět větší effort, že jako tam vlastně vůbec nic není. Tenhle dům vypadá mega rich. Doufám, že tak i bude. Ejo, to je hezký, vidíte? Hele, jakože přijde mi to takhle prázdný, ale třeba tenhle roh, ten je fakt hezký. Vole mě, kdyby si s tím dala větší práci. Chápu, že tyhle ty větší domy jsou jako trochu na díl, takže to úplně chápu. Zároveň já tam vůbec nic nevidím, jen jako prostě pokračuju v tomhle, v těchto těch barvách, jak si tam udělá ty jiný odstíny fialový, ale jinak jako já nic nevidím tady. Hele, takže fakt tam nic nebylo. Tahle část 10 z 10, ostatní, hele, jako nic tam moc nevidím, takže já ti to asi radši hodnotit ani nebudu. Ale jako fakt se mi líbí tenhle základ, ale chce to asi víc, no, nejenom prázdný. Ale jako tohle se ti fakt povedlo. Poprosila bych vás, abyste byli jako u toho domu nebo v tom domě, aby si, jako byste se fakt líbili potom, protože je zbytečný, abyste tam čekali, když už jsem vás dávno ohodnotila. To je insane! Děláte ze mě srandu, to musím takhle natočit. Kámo, to je bombastický. To normálně si zaslouží takhle fotku. Jako bro, to je hustý. Normálně, koukněte se, to je nádherný. A jako ty detaily tady. Jakože s tím se musela dělat hrozně moc. Prostě tady ne. Taková prolejzačka pro děti, dokonce i houpačky tady udělalo. To je úplně insane. To zabradlí, jak je barevný. Přesně tohle si představuju lidi. Já jsem normálně úplně... speechless. To musím ukázat i ségře. Jo, přesně tak bych to taky... To je prostě mega Barbie dům. Úplně nádherný, úplně dream house, jako fakt. Ale tohle je fakt nádherný. Jakože ty okna, to je wow. Jakože tady bych fakt si představovala bydlet. A líbí se mi, jak tady dala ty surfy a prostě všude jsou ty dekorace. Vůbec se nenudím, jakože furt se tady něco děje. Ale není to jako... Jakože je to připlácený, ale ne, jako líbí se mi to, vlastně všechno se k sobě hodí. Jako, tohle je fakt perfektní dům. A ty schody tady, a jakože mi se líbí, že to jako dává smysl. A prostě ono to má několik patér. To je nejlepší. Jakože tady je všude něco. Tak ta mě fakt jako překvapila. Dokonce tady máte tak nádherný dekorace, vidíte to? To je prostě úplně Kdybyste tohle měli na nějakých stránkách, tak neříkejte, že byste se tam neubytovali. Wow, jakože... Wow, já jako nevím, jestli mám vůbec něco říkat, nebo prostě se tady budeme jenom kochat všichni spolu. A je to ulítlý, jo, je to ulítlý. A ještě střechu má tady. To je fakt super. Ježiš, to je tak hrozně estetický a jako úplně se mi to líbí. Takže fakt boží. Nemám co k tomu říct, prostě jako nekonečnost 10, jakože já fakt tomu nemám co říct. To je perfekt, jakože to je asi dům, který se mi líbí úplně ze všech nejvíc. Já jako si nedokážu představit, jak ti to dlouho trvalo, tohle je neskutečné. Jakože
takovej respekt, to si nedokážu. Škoda, že tady není ta holka, který to můžu pochválit, abych jí to pochválila rovno přímo, ale tohle je fakt neskutečný. Jako pokud se koukáš na to video, tak pokračuj dál, tohle je bož. I tyhle surfy tady prostě na tom, já nevím, je to dům týhle, jo. Tak to si koupím, to si na památku koupím její outfit, let's go, protože teď budu chodit v jejím outfit. Tak jo. Tak jsem jí to řekla, takže doufám, že je ráda. A zkusíme tenhle ještě jednou, zkusíme nějaký beach house. No a tenhle mi přijde jako i nedostavený, že jako s tím začala, ale vypadá to dobře upřímně, jakože pokračuju dál. Ale je to nedostavený, ale jako líbí se mi to, jak jsi začala. Takže doufám, že půjdeš na další hodnocení a že ti to tam ohodnotím. Jdeme semka do nějakého toho biotop nebo... Wow! Ne, kámo, jo, přesně takhle si představuju domy. Tak jdeme se na to kouknout, jo. Tak kámo, let's go, jo. Já jsem normálně, koukněte se. Víte co, já se jdu jenom kochat, protože já vím, že tohle mě dojme, takže jdeme se kochat, jo. Wow, jdu a vidím. Víte co, já si koupím její outfit, tak jdeme se koupit i její outfit, protože... Tak, koukněte se, to je fakt nádherný outfit. Takže, to je tak hezký pes. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because... A hlavně ona si ho tam dala. A dokonce i tady. Wow, koukněte se na ty dekorace. Jakože tohle je hrozně hezký. To je prostě jako v nějakým magickým le. To je nádherný. Mě by zajímalo, kolik tenhle dům stál. Jako, wow. Ty Peti tady, to je úplně nádherný. Koukujeme to zrovno to. To je tak cute. A tady to vybuchuje. Wow, to je tak hezký. Mně se líbí ještě, jak je to v noci. Ještě, že je to v noci, kámo, teďka. Protože to je ta atmosféra tam nádherná. O, teď už to asi nebude. Ne, bude. Ale jako v noci to je fakt nádherný. O, i takhle. Ale. Ta kočička, jak máš tady ty Pety. To je tak... Yeah, a rybička. Yeah. Já nevím, jestli jsem někdy viděla něco hezčího. Holky, vy jste se normálně... Jakože ten Barbie dům a tohle, to je prostě... Vy jste se fakt překonali. Tohle je boží. A jdeme se ještě kouknout dovnitř tady. Kámo, vy jste fakt úplně největší buildři, který znám, protože tohle je boží, vy jste lepší než já. Jako, určitě jste lepší než já. To je jako... To je zase nekonečnost deseti prostě. Já k tomu nemám slov. Doufám, že to natáčí, protože tohle si fakt zaslouží úplně všech nádherný, jako, je úplně, cítíte to, cítíte tu nádheru, o, tenhle záchod, ten je božka, je to tak hrozně líbí, kámo, to je tak dobrý, ten nádherný, ježiš, vidíte to, ten svět, to je prostě celý svět tohle. To není jen jako, jen obyčejný dům, to je fakt jako celý vesmír tohle, to je jako, nádherný. I cannot. Ježíš holčino, jakože jsi fakt boží, jo. Gratuluju. To je nádherný lidi, jakože I love it. Prosím, dělejte tohle častěji. Chci se takhle kochat nejvíc úplně, co můžu. Já si dám asi jakože třeba 3 minuty pauzu, protože se musím dostat z toho kochání. Jsem si teďka upíjela maču, mám zelený skin, takže ňam. Jak se teďka prázdniny, tak nejlepší je prostě ice matcha. Napište mi, kdo má rád matcha a kdo ne, protože jsou jenom dva typy lidí, kdo ji nesnáší nebo kdo ji miluje. Mně se líbí tohle, jakože ty dekorace zelené. A jak je to zelený, mě se to líbí. Přesně takhle. Lidi, prostě leďte to, dejte jednu barvu, která to prostě bude, třeba zelená, a pak do toho dejte tu neutrální barvu, to se mi tak hrozně líbí. A ono to má několik pater, jo. Tak to jo. Wow, to je fakt dobrý. Je to v tom jedné barvě, ale samozřejmě určitě, aby to nebylo bílý zdi, jo? Chtěla bych, aby tam ty zdi byly taky trošku barevnější. Ale jako hezký hotel. Ale jakože musíš to asi ještě doladit, ale jakože ten začátek se mi líbí, i ty barvy a tak. A samozřejmě chtělo by to prostě nějaký jako víc dekorace na zdi, nebo aby to nebylo tak bílý, no. Takže tak, asi hele takových 7 z 10. A nevím, zda, ale prostě napsala jsem to. Okay. Hele, zkusíme jít semka do tohohle domu, jo. Snad to bude stát za to, když tak chce, abych tam šla. To je hezký. Hele, jdeme se kouknout, pak se kouknem do té secret room. Možná, jakoby, ta zelená na mě hrozně křičí, takže buď tam můžeš dát třeba jako jenom 2 zdi a ostatní zdi něco jiného, třeba
nějaká šedá nebo takhle. Nebo klidně to střídej s tou takovou pastelovou zelenou, ale aby to nebylo jen tahle zelená. Ale jako takhle je to hezký. Takže je to otevřený prostor, proč ne? Zároveň nevím, jestli to má nějakou, jakože nějaký tvar, potřeboval bych tam nějaký tvar jako určit. Třeba tohle se mi líbí. A tohle, jo, přesně, prostě je takový prostor tady potřebuje. A i ty dekorace na zdi a tak, ty jsou hezký. Tak, jdeme se kouknout, tady jsem. A to je nějaká secret room a to je hezký, jakože why not. Ale nevím, jak se dostat zase do toho. Prostě jako secret room a si fáji, už nemůžeš prostě pryč, sakra. Hele, ale tak já ji to hodnotím rovnou a dala bych tomu asi 8,5 z 10, jakože fakt se mi to líbí, jenom tam zkus udělat nějaký prostor. Tak jdeme tady k nějakému klukovi, to by bylo hodně moderní. Kámo, ty tam máš jenom ne. Jako, why not? Hele, tohle se mi líbí, guy, jakože bro, to je fakt dobrý. Jakože tohle je boží, tahleta, to umyvadlo, kámo. Jakože měl bys podle mě takhle dělat celý ten dům, že tohle je fakt... Tenhle dřes je božko, to je hej, ale jako mě se to líbí. Jo, jakože máš to hezký, ale jako furt mi tam chybí, jo a, počkej, to má nahoře. Jakože máš nahoře nějaký místnost a já si nevím, jak se tam dostat, jako takhle. Jo, tady, to je nějaký gym, jo. Hele, to je dobrý, tenhle baráček je dobrý. Oh, to je cute, ty jsi tam udělal třetí patro. To je hezký hrozně. A tady máš gym, tak to je dobrý. Hej, jakože se mi to líbí. Ale podle mě bys tam jako i určitě tady dodělej ten strop, aby to nebyl takhle nedodělaný. A líbí se mi ta koupelna upřímně. A taky by to podle mě chtělo třeba upravit trošku ty barvy u těch věcí, kde si neupravil ty barvy. Aby to jakoby všechno dávalo smysl a možná tady taky nějaký dekorace a tak. Ale jakože má to styl, je to boží, jakože 9 z 10, fakt dobrý. Tak jdeme do avokáda. Little avocado. To je hezký. Ne, ten melon. Ten je mega dobrý. Jakože to je dobrý to jídlo. Ta kuchyň máš dobrou. Jakože ta kuchyň je fakt dobrá. Hele, jediný, co bych vytkla, je, abys tady dala třeba nějakou jinou barvu tý sti. Zase je to na mě moc bílý. Zase tady je to černý. A to je dobrý. Jako to jsem nečekala. Zajímavý, hele, jako, why not, to je jako, že asi 8 z 10, je to dobrý. A jdeme semka, doufám, že to bude, to je hezký, taková jedna místnost. No, mně se líbí ta tapeta s těma fotkama, tak asi jako, pokud je to takhle, jakože takhle estetický, tak mi nevadí, že je to takhle. Možná i tak bych tam dala jako nějakou jinou tap, ale jako, proč ne, je to hezký. Jako dala bych tomu takových 8,5 z 10, jakože má to svůj styl, je to estetický, I like it. Víš co, možná i klidně 9 z 10 bych tomu dala, jakože to je fakt hezký. Toto, tak jako já nevím moc co na to říct, jakože přijde mi to taky nedodělaný. A dokonce lokle ten dům, takže, ale dala bych tomu takový 6 z 10, nevím no. No takových 5, já nevím, prostě je to takový, mě přijde fakt nedodělaný a já nevím, jak mám hodnotit ty domy, které jsou nedodělané. Jo, tohle ne, promiň. Tak jdeme následovat tuhle holku, protože tam je docela jako hodně, plus mám můj merch, tak jdu trochu. Hele, to je hezký, to se mi líbí. Přemýšlím jako, jo, jen tady mi přijde, že to není nějak jako cozy. Víš možná, jako co bych udělala, co by podle mě bylo hezčí, kdybys ten strop obarvila na nějakou takovouhle neutrálnější barvu. To by pak bylo podle mě víc cozy. Jinak jako se mi to fakt hodně líbí. A dala bych tomu, jako jo, mi se to fakt líbí, tak 9,5 z 10, jako fakt dobrý. Jo, já vím, to tady prosím tě, dej dekorace, to mi tam chybí, chápu. Strašně dlouho jsem nebyla v nějakém Dragon Domě, tam nemám. Mě líto, že jsem ten můj to prodala, ale já jsem neměla žádný prach, já jsem potřebovala stavit domy, takže. Hele, to je hezký, to je hezký, to se mi líbí. Tam úplně teďka úsměv na tváři. Jdeme se ještě kouknout do prvního patra. Mně se líbí, jak jsi využila každý prostor. Girl, jakože to se docela překonala. To se mi fakt líbí. To je tak cute. Jo, hezký, jakože... Mně se to líbí. Tohle je hezká místno. Jo, to se mi fakt hrozně líbí. Bathroom. Wow. Hele, jakože fakt se mi to líbí. Podle mě v noci to musí vypadat strašně hezky. Nevím, jestli chci tady i v noci. Hele, určitě bych tomu dala tak... Hele, určitě 10 z 10, jakože...
to nemá vůbec chybu. Jo, nějak takhle si představuju hezký domy barovný, fakt dobrý. Ta má hezkýho draka, tak to tam půjdu. To jsem nečekala, to je dobrý. Tyjo, tady to jídlo, to je fakt dobrý. Girl, to jsem fakt nečekala. Ten stůl, ten je hrozně hezký. Jo, mi se líbí, jak prostě tě to stojí jako 9 baksů, ale můžeš z toho udělat tak hrozně hezkou knihovničku, fakt hezkou, když prostě víš, jak zachází s barvama. To je hrozně jako takový roztomilý, tohle, ta tapeta. Hele, jakože se mi to fakt líbí, dala bych tomu takových 12 z 10, takže to podle mě si jako zaslouží svoje. Co to je, tyhle ty mini šipičky, tak tam jdeme. No tak to je boží. No tak to si těch 12 z 10 zasloužíš, to je fakt super. Takhle si tady můžu sednout a koukat se na hvězdy. Si koukněte na ten vibe, tohle si musím vyfotit, jakože tohle je Monicilly vibe teďka. Takhle si vibeuje Monicilly. Tak jo, let's go. Fakt se mi to líbí. Tady jdeme třeba semka. Ten Kvanzländer House, nebo nevím, jak se to mám jako vyslovit, jo. Ale je fakt hezký. Jako natáčím už fakt dlouho, ale baví mě to, takže jdeme natáčet dál. Já miluju Kvanzländer House, chápete? Protože já miluju tyhle ty prostory zámecký, ty jsou úplně božský. A hele, mě se to jako líbí. Ale jenom asi kvůli tomu, že je to Kvanzländer House. Podle mě třeba tohle je hezký, ale i tak by to potřebovalo sladit nějaký barvičky. Třeba to okno bych dala jakože ne takhle černý křiklavě, ale dala bych tam ty obruče bílý, prostě. Jakože ať to není takhle křiklavý. Že bych se víc pohrála s těma barvama a asi i s tím prostorem, mně to přijde takový prázdný. Je na mě fakt prázdný. Ale jako má to nějaký vibe a má to nějaký barvičky. Zároveň mi přijde, že se tam moc toho neudělala. Jako v porovnání s ostatníma. Ale jo, jakože why not? Jakože by mi nevadilo bydlet v takovém domě. Ale dala bych tomu takových 7 z 10. Komu? Tady nějaká fliplucka 73 donat. To je fakt zajímavý. Ale jo, předvedla se donat. Jo, se mi líbí, I like it. Mně se líbí, jak to dělá jako hodně podobně. Ježmarja, tady ten rámeček je hezký. Nevím, jakože líbí se mi to. Možná bych dělala jenom jinou jako barvu tapety někdy. Jako aby to přesně nebylo zase bílý jenom. Ale můžu si představit, že v noci to vypadá fakt dobře, takže... No dobře no, tak ona mi tyhle borka chce dát hrozně dlouho dárek. Jo, to je jako docela dobrý, ale to je nějaký moc velký dárek, ne? Jo, fakt děkuju, to jsem nečekala. Tohle holka má fakt hezký skin. Hele, blablabla. Ale líbí se mi tenhle dům, dala bych tomu klidně těch 10 z 10, fakt dobrý. Musíme jít do nějakého zajímavého domu, třeba tady. Sva něco provedla s tímhle. Jo, takový front yard, to je fakt dobrý. Je, čauky. To je dobrý. Se mi líbí takový tapetky. A to, že tam máš ty balkóny. Jakože se s tím fakt dělala, to jde vidět. Wow, tahle místnost se mi fakt líbí. Přesně v takovém stylu by to podle mě potřebovala. Má tam prostě, jak jsem říkala, tapety, má tady jednu barvu jinou, která prostě, kde jsou tam ty věci, líbí se mi to. To chci vypíchnout, že tohle je fakt hrozně hezké. A líbí se mi ten design těch tapet. A tohle třeba, to je fakt hezké. Takový peach dům, jako fakt hezké. Wow. Tady taky. Že, hele girl, mi se to strašně líbí. 10 z 10 si fakt zasloužíš. Možná i víc, třeba 11 z 10 ti dávám, tohle je fakt bož. Že něco takového jsem neviděla a hrozně hezké, I love it. To dneska ty domy jako dost válí, já jsem jako překvapená, to jsem nečekala. Jdeme do tohohle domu, ten mě fakt zajímá. Zajímavý. Jo, zajímavý. Moc nechápu ty barvy, ale to je hrozně... Já se to vůbec nechápu, já jsem z toho hrozně zmatená. Jakože tady je hrozně moc věcí. Tohle je to hezký. Ale já jsem z toho hrozně confused, já vůbec nevím, kde to jsem. To je tak, když prostě jsou takový jako domy hodně. Ježiš, takže pokud tohle má být, jako docela to odpovídá, co to je za dům, upřímně. Jako cirkus. Já jsem z toho hrozně confused, já se omlouvám. Ježimare, já jsem úplně hrozně zmatená. Jako podle mě něco takového by potřebovalo se držet nějakého skriptu a ne to dělat úplně náhodně. Já fakt nevím, kde jsem byla, kde ne a kde je konec, kde je začátek. Ale jako dělala se s tím hodně, no. Tak to jako beru. Takže třeba tohle je hezký, jo? To je takový jako estetik. Tady to, já jsem hrozně confused, upřímně. Ale jako dobrý, dala bych tomu 8 z 10. Je to takový, jako si to spíš není můj
styl. Ježišmarja, to je hrozně hezký. Co nečekala? To je hodně stísněný prostor, ale to dává smysl, když to tady. Mně se líbí tohleto, tyhle ty skla, jak jsou. To je fakt hit. Tomu určitě dávám takových 12 z 10, to je fakt hrozně krát. Jako, to je fakt hrozně hezký. A to pan dosy udělal fakt dobře. To jako bonusový body, za to jsem ti dala ten 12. bod. Tak jdeme se kouknout zase tady, doufám, že to bude dobrý. Tyjo! Já nevím, jestli mám chodit do těch, protože já jsem úplně z toho nadšená. To je fakt dobrý. Girl, mně se hrozně líbí tohle. To je taková mini farba, to je hezký, takový all inclusive hotel, víte co? Jako, wow. No to hlavně vypadá i jako zvenku dobře, a i zevnitř taky. No, to je cute, takový mini ostrůvek. Hezký, mně se to líbí hrozně. To je hrozně hezký, ten banána tam. Že se chci hodit na tenhle dům tady. Jako, mně se líbí, jak to vypadá zvenku. Je to fakt a tady je to taky hezký. Jakože nevím, jestli k tomu něco mám. Max, že je to moc bílý. Ale ono jako to k tomu patří, pokud je to takový hledu. A jakože asi než vezveme žebřík, to se kouknu asi tady. Jo, líbí se mi to, se mi fakt líbí. Jdeme si přečíst tenhle vzkaz. To je hezký. A líbí se mi to fakt hodně, dala bych tomu, tyjo, nevím kolik, 12 z 10, fakt dobrý, jakože. Líbí se mi to fakt hodně, nevím, co bych měla vytknout. Jenže je to hodně bílý. Oh my god, floral car, 2 body navíc. Ejo, tenhle dům, ty 2 body ani potřeba nebude, to je tak hezký, koukněte se. Oh, já jsem normálně, já jsem dojatá. Wow, ty barvy jsou boží, úplně boží, to je fakt nádherný. Že nevím, jestli to není na mě moc světlý, ale myslím, že tenhle dům to potřebuje. A girl, jak to takhle končí, to ani nepotřebuje víc dekorací, koukněte se. Kámo, koukni se na tohle, co to je? Co to sakra je? To je úplně boží. To si taky vyfotím. Prostě já nevím, jestli jsem viděla něco jako krásný. Prostě to mě úplně dokončilo. Jakože jak je takový jako už můžu umřít, tak teď můžu umřít, protože jsem viděla tohle. To je fakt nádherný. Ta koupelička, so cute. To je normálně. Co to je? Ty 2 body za ten florálka ani nebudeš potřebovat. To je fakt krásný. Jako girl, ty jsi mě fakt jako, ty jsi překonala. Tady ještě to. Že by tady ještě něco bylo. Dokonce je takový bazének. To je so cute. To je taky hrozně hezký. Žít další místnost, jo. To je nějaký velký dům, ne? Hele, jako dost dobrý. Jako nevím, co k tomu mám víc říct. Jen jako, že jsem to nečekala. Je to hrozně krásný. To se fakt speechless tohle jenom. Dám tomu takový 15 z 10. Jakože to je fakt. To je fakt neskutečný, jako překvapila jsi mě, je to nádherný. Mně se líbí ta zelená. Dnešek je prostě v symbolice zelený. Jo, to je cutie, to je tak cute. Cutie pie, to se mi líbí. That's so cute. Dá bych tomu solidních 9 z 10. Jako hrozně hezký, jakože fakt se mi to líbí. Je to hrozně hezký. Tak jdeme se tady kouknout. To je hrozně hezký. Ten krb, ten mega jako je hezký. A tady? To je fakt hezký. Hele, girl, má to vibe prostě. Líbí se mi to strašně moc. Tak tahle místnost je boží. Tuhle chci vypíchnout, ta je fakt nádherná. Jakože ještě jak je tady ta vystavená skříň. Jakože, girl, this is fakt jako překonala. Tohle je boží. A i tato, jakože ten začátek, ten je boží taky. Miluju, to je nádherný. Určitě 12 z 10. Takže strašně se mi to líbí. Je, někdo si koupil můj fit. Musíme jít teda sem. To je cute. Monika. Hrozně hezký. Jenom tahleta fialová mi přijde moc křiklavá. Ale jako jo, good, má to vibe. Prostě je vidět, že to má nějaký tvar. Takže takový 9 z 10, jako fakt dobrý. Jenom mi to přijde tamto moc křiklavý, ale jako jinak dobrý. Tak jdeme tady. To je dobrý. Má to nějaký vibe, mě se líbí. Tady je to teda moc prázdný. Jo, tady to asi ještě, ale good. Chtěl by to teda jako asi udělat, co to je? Já jsem úplně zmatená. Asi by to chtělo dokončit, ale jinak ten začátek mě zaujal. Určitě to dělají podle toho stylu. Já asi budu hodnotit jenom to, co máš udělaný už teda. A jako tohle se mi fakt líbí. To je hustý, že z těch kamen můžeš udělat takhle hrozně hezký kamna, jakože jak to teď jde obarvit. To je nějaký hotel blue room.
Asi to určitě nějak jako dodělej, ale pokud mám hodnotit ten začátek, tak se mi to líbí. Určitě jako 9 z 10, asi za celý dům, jako je to hrozně hezký takhle ten začátek. Tak, jdu se tady kouknout, říká, že to ještě není hotový, ale jako vypadá to dobře i takhle. Jo. Takže až to doděláš, tak to bude vypadat hustě. Mně se líbí jako takhle v noci, jak to má nějaký vibe i kvůli těm LED light. A tady to asi ještě není úplně hotový, ale to nevadí. Hele, mně se líbí, jak ty domy prostě vibujou, mají prostě svůj vibe. A jakože jak je to prostě také svítivý, oranžový, jako fakt dobrý. Mně se to líbí, hele girl. Jakože dala bych tomu asi 10 z 10, jako fakt se mi to líbí, to jsem nečekala. Dneska to bylo asi nejdelší hodnocení domů, co jsem kdy dělala. Ale překvapili jste mě, bylo to nádherný, jakože podle mě jedno z nejúspěšných. Že ten Barbie dům a ten Biotop, nebo co to sakra, tak ten byl fakt nádherný. To je jako největší shadow těmhle slečná. Prosím, napište mi do komentářů, já vás pinu, co si o tom myslíte a řekněte mi, napište mi, jak dlouho jste to dělali, protože mi to fakt zajímá. Těším se už na další hodnocení domů fanoušků a u dalšího videa. Ahoj!